Přípravu a vlastne ty cíle před jarní sezónou jsou asi u Slovanu jasný. Chtěli bychom obhájit titul a pokud možno dostat se do finále slovenského poháru a zkusit ten slovenský pohár vyhrát. Máme tak jako na jeseň, jsme hráli kolo mistrovských zápasů a i pohárových, tak to sami nás čeká díky tomu, že jsme nedohráli čtvrtfinále slovenského poháru i na jara. Víme, že za 2,5 měsíce odehrajeme, když bychom postoupili do slovenského poháru do finále 20 zápasů, takže to bude velice náročný. Máte tady materiál příchodu a odchodu a bohužel se nám před tou sezónou zranil Žovčák, který je momentálně teď na operaci. A ještě taková novinka k těm zápasům, přichystali jsme vlastně pro mládež rodinný sektor, kde budou mít děcka možnost nějakého sportovního vyžití a tím bych chtěl poprosit rodiče s dětskama, aby na ty zápasy chodili a budou tam mít udělaný nějaký servis. A dal bych ohledně sportovní stránky slovo hlavnímu trenérovi.